porci jdou do sebe na tvrdo. Celých 180 kg živý váhy proti sobě. Domorci na sebe. Krásný údej a krásný kopej. Jeden, publikum. Představte si, že vy jste v tom ringu byli před nami. Musíme ocenit jejich odvahu, bojovnost. Patrik Junior popadl mezi provazy, ale myslím, že všechno je v pořádku. A borci jdou okolo sebe. A diváci podpoří. Finský reprezentant zatlačil Patrika do rohu, ale věří, že se tam někdo dostane. My se mi dostanou třeba do začí. Konec dalšího kola. Ty, které rozhodne o tom, kdo zvítězí. Možná, že podobí rozhodčí už mají rozhodnuto, možná, že je město, možná, že ne. Možná se také v pátém kole může stát, že jeden z borců. Proti sobě nastupuje Finsko-Česká republika, za Českou republiku Hanuman Čipraha, Patrik Junger, zelené trenýrky, copánek a červený rok pro jistotu. Modré trenýrky a krátké vlasy, to je finský reprezentant Jarko Stenius. Pomůžeme našemu borci, rozloužíme publikum. Jeden. Vždyť nejenom sponzoři a ho čestní hosté musí dát konstoru, ale i vy. Je to skvělý boj, skvělý zápas. Zatím přece vůbec není jasné, kdo vyhraje. Zatlačen do rohu Jarkem Stenusem ve čtvrtém zápase Thai boxu. Rozhodčí roztrhává oba bojovníky a opět do sebe. Jeden, publikum, přivítejte se, pomožte jim. Hej, je to skvělý zápas, je to tvrdý zápas. Hej. Zdá se, že finský reprezentant má převahu, ale možná, že publiku pomůže stíhnout si poslední síly našeho reprezentanta. A jdem do sebe. Poslední páteře boje. A to je zápasu. Takže samozřejmě já finský reprezentant a já poprosím zástupce firmy Nissan Automerat, ona nerada, aby...